To vysvětlení k tomu, že prostě to, co jste tady naznačoval, že 8 let jste vládli na těch krajích, nesli jste zodpovědnost, únava voličů, anebo to, co třeba říkal prezident Zeman, že to byla hodně věc centrální politiky. Co tam hrálo důležitější roli? Já si myslím, že to je kombinace. Nedá se říct teď, nebo já nemám hotovou takovou analýzu, abych řekl percentuální podíl. Co víc prostě byl ten regionální díl a co je ten díl centrální. Jasné je, že prostě lidé dali sociální demokracii jasný vzkaz. Chtějí změnu naší politiky. Chtějí možná také změnu v tom, jak budeme do budoucna sestavovat naše kandidátky a chtějí, aby sociální demokracie byla jiná. Pokud máme mít šanci být důstojným soupeřem Andreje Babiše, musíme se na to hodně důkladně připravit. Nemáme na to moc času. Znova říkám, těch 12 měsíců uteče jako voda. A problém sociální demokracie byl ten, že podle mě část našich voličů zůstala sedět doma. Možná byli spokojení s tím, že v krajích nejsou žádné větší problémy. Část našich voličů bohužel přebral Andrej Babiš, přebral je nejenom nám, přebral je i komunistům. Najednou teda ANO začalo sbírat levicové hlasy a to je na burcující zvonění velkým zvonem, protože nám se prostě opakovaně stává to, že česká levice je rozdělena. Pořád tady máme ještě po listopadu 89 komunistickou stranu, která má svých 10-11% hlasů. A tyhle ty hlasy, jasně, nebo víc, jasně. Prostě minimálně 10, tak. A prostě tyhle ty hlasy pak zoufale chybí z hlediska celého levicového potenciálu a mohly by chybět i v tom příštím roce třeba při tom, až se bude určovat, kdo povede vládu a jakým směrem půjde tahle země. V čem chcete být zase jiní? To je jako jednou za dvoje volby, za dva volební cykly se ty strany rozhodnou, že bude úplně jiné. Tak vy máte za sebou 26 let obnovené činnosti. Jo, před 20 lety jste se stali velkou stranou, která vždycky měla velké výsledky. Jako v čem chcete být jiní? Jak chcete tvrdit najednou, že jste jiná strana, než jste po x letech, kdy jste byli u vlády? Vládli jste v této zemi více jak 11 let dohromady. Nejde o to se změnit ze 100%. Tak se nebudeme tvářit, že jsme úplně jiná sociální demokracie. Ale říkáte, že se musíte změnit. Tak ano, změnit neznamená se změnit na 100%. Já tak. Si myslím, že musí přijít mix věcí, o kterých, abych to řekl otevřeně, chci spíše mluvit dovnitř strany, než je vzkazovat. Byť přes tento prestižní rozhovor s vámi a na seznamu CZ, tohle to nemají být vzkazy polibky smrti komukoliv, ani Bohuslavu Sobotkovi, ani Milanu Chovancovi, ani nikomu jinému. Řeknu to obecně. Prostě, jestliže profesor Bělohradský například prohlásil v sobotu po prohraných senátních volbách, že SOZDEM by měla opustit svůj tradiční elektorát a měli bychom se soustředit na městské liberální voliče, tak já tvrdím, že prostě Václav Bělohradský nezná dostatečně sociální demokracii a je to nesmysl. My bychom si měli podle mého názoru udržet a znovu zpátky získat jak elektorát lidí na venkově, naše tradiční skupiny, jako byli seniori, jako byli lidi práce, tak jak se ten pojem dlouho používal ve všech volebních kampaních a podobně, ale vedle toho, a tam to ukázali už ty minulé městské volby, o kterých jsme mluvili před chvilkou, nám prostě utíkají velká města. A tam už je dneska jiná sociální struktura, věková struktura. Právě Václav Bělohradský. Ano, ale on řekl úplně opustit ten tradiční elektorát a s tím nesouhlasím. U toho bychom měli zůstat a měli bychom hledat cestu i k těm městským, možná liberálnějším voličům, a to ve všech věkových kategoriích. Čili musí to být mix, vyvážený mix. Nejde to udělat jenom vsadit buď na venkov a na seniory, anebo vsadit jenom na města a na městské liberály. A budete voliče přesvědčovat té příští kampani se stejným vedením? Protože vy máte volební sjezd na jaře, což bývá vždycky jako velmi vypjatá událost, tak bude mít sociální demokracie vedení, bude mít stejného předsedu? Má mít stejného předsedu podle vás? To si rozhodne sociální demokracie. Já se ptám, co si rozhodne sociální demokracie. Já si myslím, že přepřáhat v pozici předsedy strany a premiéra, podotýkám, že je to jedna osoba, v zásadě to bude duben, čili 6 měsíců před parlamentními volbami, je nesmysl. Čili jakkoliv mnoho lidí, Sobotku, teď je nesmysl. Jakkoliv mnoho lidí bude překvapených, tak dneska tady u vás Michal Hašek říká, že vyměnit Bohuslava Sobotku jako předsedu strany nebo premiéra nebo oboje příští rok v dubnu na sjezdu v Brně je nesmysl. A sociální demokracii jenom tohle samotné gesto by žádný velký efekt nepřineslo. Změna premiéra by znamenala sestavování nové vlády. Co pak víme, co udělá v té době Andrej Babiš jako koaliční partner? Co pak víme, co udělají lidovci? V rukách má ty věci taky prezident republiky. Jestli se dneska taky jakoby začíná rozvíjet nějaký názorový rozpor mezi představiteli vedení strany o vztahu k Zemanovi. Já jsem zastáncem toho, že teď by se ty vztahy s prezidentem měly spíše uklidňovat. To neznamená. Má na tom zájem i prezident? Potřebuje sociální demokracii? To je potřeba zjistit. Já si myslím, že dneska předseda strany Bohuslav Sobotka jako premiér, první místo předseda strany Milan Chovanec
jako ministr vnitra jsou ve velmi intenzivním kontaktu s prezidentem a podle mého názoru by to měli být především oni dva, jako ten symbolický tandem v čele strany, kdo by se měli za prezidentem vydat. Měli vidíte ochotu zejména třeba u předsedy? Podívejte, já si myslím, že předseda strany je pragmatik. Jakkoliv lidé mají různé názory směrem k Bohuslavu Sobotkovi, já si myslím, že je pragmatik a ví, že jako premiér, ale jako předseda sociální demokracie prostě komunikaci s prezidentem potřebuje. To neznamená, že mají spolu ve všem souhlasit. Je to pak o debatě na jednotlivými tématy. Ale já jsem prostě přesvědčen, že sociální demokracie potřebuje mít rozumnou komunikaci s Milošem Zemanem a neznamená to, že by Pražský hrad měl začít řídit Lidový dům. Kdo dál by měl být v tom vedení, protože pokud se chcete změnit a pokud chcete, a já úplně rozumím těm důvodům, proč má být Bohuslav Sobotka dál v čele strany, tak přece jenom jako z hlediska nějakého veřejného image je aspoň nějaké tváře, které by to mohly reprezentovat tu změnu, tam asi nové potřebujete. Tak asi Jiří Zimola se pravděpodobně stane členem vedení, říkám to dobře. Tak Jiří Zimola podle všeho bude členem vedení za naše hejtmany. Nakonec se z toho hubeného volebního výsledku, to znamená ze dvou výher v krajích, podařilo domluvit nebo daří dojednat tuším 5 hejtmanů, budeme účastní minimálně v 8 krajských koalicích. To si myslím, že nakonec nedopadlo špatně a je potřeba znovu připomenout, že tenhle ten typ voleb nekončí sobotou vyhlášením volebních výsledků, ale potom dohodou o těch většinových stejně koalicích. Jako sněmovní. Stejně jako sněmovní je to tak a ambicí sociální demokracie pro sněmovní volby musí být nikoliv se zúčastnit kuberténovsky, ale vyhrát. No, tomu rozumím, jaký je cíl sociální demokracie pro příští volby v číslech? Já nejsem v pozici, abych určoval straně jakékoliv cíle. To ne, prostě, co byste pokládal za úspěch, myslím. Já bych byl samozřejmě nejšťastnější, kdyby sociální demokracie byla první na pásce. A kdyby ten to jste byli minule taky a byl jste s tím dost nespokojený, jestli si pamatujete. Byl to šok, ano, byl to šok a s tím výsledkem jsem byl nespokojený v okamžiku, kdy jsme předtím tvrdili, že budeme mít 30%. Ono se ukazuje, že vůbec různé analýzy a odhady veřejného mínění uznávám, že zvlášť u těch krajských voleb je to těžký, protože vlastně máte 13 volebních regionů, tam trefit ty procenta někdy může být problém, reprezentativnost, počet lidí, kteří se účastní těch odhadů. Vlastně sociální demokracie by si měla dát metu být první na pásce. A můj odhad je, že jestli bychom pak relevantně chtěli mluvit do další sestavy budoucí vlády a třeba vést koalici, tak potřebujeme k takovému výsledku mít minimálně 25%. Ale to je můj osobní názor. Samozřejmě, já to chápu. Což jste naposledy měli, to jste měli tady 32, ale takovýhle výsledek jste naposledy udělali před 10 lety, protože v roce 2010 jste udělali 22, v roce 2013 jste udělali 20. Teď jste udělali, je to tak, no, teď jste udělali nějaký 15, což je stále sestupná tendence. Řekněte mi, jak jste se